אוקיי, קם. הלו. מי אתה דובר כי? My name is Marco. הלו. What? My name is Nitram 11. Ты же к My name is Nitram 11. Russian. What is Russian? I don't know what is Russian. Or Chinese. Chinese. Ni hao. Я не пойму. Hele, jestli chceš mluvit česky, tak já budu mluvit česky, ty zmrde, jo? Nikdo mi nepadá do chatky. Nikdo mi nepadá do chatky. Kat pro mě! Moje katka! O, nechci na střechu, nechci na střechu. Hora. Moje katka! S AKčkem katka. AKčkem se hraje vždycky líp. Jo. Ačkoliv, když jsem to bude třeba celý tým, nevím. Ten Martin. To je Nitránka. No, nevím, co je to, ten nevím. To jsem dohral. Když je psala. A já mám Red Dot. MPčko to se mu radši. A hned jak jsem vždycky kdo do toho. Projektový vajčiček, já se mi vždycky hodí. A další novou dávač. Měl bych si brát nějaký mediky. Když to budou jenom bandáže, potřebuji to medik. Tak do toho mám. Sezvem 30. Ale. A dám mediky. Nevím, jak je na tomu zbytek mýho rusko azijského týmu, ale nevím. A jsem na tom dobře, to je hlavně. Vidím, jestli to tam je jedno zatím. Yeah.
Den wollten wir jetzt gucken, wie sie da rauskommen, denke mal. Dann wäre ich das ja im Motivator, also ich kann hier nehmen. Dann ist es bei mir erst da. Schäden zu bauen, ich habe noch. Targy, no, mě jít jenom do gatka. Já nevím, jestli jsem tady ten problém, podle mě ne. Poznám jednu duši. OK. Nevím, jsem to, ale... Vaši čtyřko, je. Co měl na sebe nechce. Takže se tady otevřeli brzo. Oh, jo, cítil třeba na tu, na zónu, aby se zkusil někdo projet sem, kálo. To je těžké. No, tak to. No, myslím, že od něho zase neumím třeba nějaké vozítko. Aha, oni se mnou odpojujou, nice. Který jsem myslel. Ty retardní. Teoreticky ne, že možete ani na takových mediků. Bych chtěl extended quick draw. Kdyby za co bych se tím měnil, ale extended quick draw. Ten
tam jedu. Jsem rád, že aspoň některý to chce vzít. To je špatné, já jsem prostě. To je to špatné. Kterou teď nechci. A když jsem zkontroloval, tak mi nevadí, že má. Do těch tady je těch, ne? Evropsná. Dušku má těch prostě duše. Prostě. To není tak prostak. Rybolík. Mám nápad, který není možná budem brzet, ale je to nápad. To to nikdy vzdáleší tady. Se tady dostanu do téhle budovy. Jo. No, tohle zrovna. To taky na to. No vlastně tam další nechtěl. Tady do kopce bych se mi radši schoval. A vyčkal si tu na nějaký ty obědi. Doufám, že to tak nedomluví.
do velká budova. To je buď to vyvíjaný. A nebo je tady asi na někdo kempla. Ale nemám. OK, nice. Zrovna jsem se chtěl, ještě by to chtělo hrát lepší. Děkuji. OK. Stejně to bylo na SKS-ko. Zajímavý, tam odkud jsem přišel, tak tady dva jsou tady tři. To je daleko. Kde byl ten aerodrop tam, ne? Vlastně zase. Když mám to SKS, tak budu zkusit trochu snipet. Jediný čas jsem tam tak kará. Na A, Branka. Kdyby jak byl chodit ze spoda. Mezi piču, kolik tam bylo, kurva. Já, ale kdybych já měl co k čemu tým aspoň, a zůstali.
Mezi piču, kolik tam bylo, kurva. Já, kdybych já měl co k čemu tým aspoň, a zůstali